Ahoj, vítám vás u dalšího pokračování z jurvických koní. V dnešním videjku se poprvé zaměříme na nemagického koníka a jak už určitě z názvu víte, tak se jedná o belgického teplokrevníka. Belgický teplokrevník je středně těžký kůň, který má obvykle silnou záď a kompaktní svalnaté tělo. Talentovaný a dychtivý belgický teplokrevník je jedním z novějších evropských teplokrevníků. V roce 1950 spojili belgičtí chovatelé robustní belgické tažné koně se špičkovými krevními liniemi sportovních koní z celé Evropy a vytvořili belgického teplokrevníka. Mohutného a zároveň elegantního sportovního koně. Díky své vyrovnané povaze a atletickému temperamentu jsou ideální pro mnoho disciplín, ale nejčastěji je lze vidět, jak sbírají stuhy v parkourovém skákání. Je také atletický a houževnatý, ideální pro ambiciózní jezdce. Říká se, že první belgický teplokrevník byl do Jorviku dovezen jako dárek baronce Annabel Silverglade od tajemného obdivovatele ve snaze získat si její náklonost. Belgický teplokrevník byl vydán během spolupráce mezi Star Stable a HM We Love Horses v průběhu parkourového skákání na HM Grand Prix. Jeden belgický teplokrevník, pojmenovaný HM Molin, je založen na stejnojmenném soutěžním koni švédského jezdce a olympijského medailisty Pedra Fredriksna. Belgici byli do hry přidáni 16.11.2022. Belgický teplokrevník je model třetí generace, který je dostupný od 8. levelu v Golden Leaf Stables za 850 starcoinů. Tady mi něco trošičku nesedí. Já jsem sice Golden Hill odemykala na vyšším levelu, ale vím, že se levely snižovaly a podle informací, které jsem aktuálně našla, tak se Golden Hill odemyká aktuálně od 12. levelu, takže by koně měly být původně dostupní od levelu 12. Protože kůň, který je dostupný od levelu 8, kterého můžete najít v oblasti, která je od levelu 12, je trošku zvláštní. Belgici se totiž původně prodávali na Silverglade Manor, ale před příchodem holandských teplokrevníků byli přesunuti právě do Golden Hill. Takže je možný, že vývojáři při přesouvání vlastně do Golden Hill zapomněli, že ten koník je dostupný od nižšího levelu a že to trošku nedává smysl. Belgičáci nemají žádný speciální chod. Belgický teplokrevník je dostupný celkem ve 12 zbarveních, které si teď postupně ukážeme. Jako první uvidíte zbarvení, které je dostupné ve hře, poté uvidíte zbarvení, které jsou dostupné v aplikaci a na závěr uvidíte zbarvení, které je nedostupné. U každého koníka pod zbarvením najdete, kde koníka můžete sehnat.
Tak, to by bylo z dnešního videjka všechno. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Budu ráda, když mi dáte vidět lajkem. Do komentářů mi napište, jak se vám líbí belgičtí teplokrevníci, případně které zbarvení. Za mě osobně je Belgik opravdu hodně povedený kůň. Já je strašně miluju, fakt je miluju. Co mě mrzí, je, že nemají žádný speciální chod, protože já když třeba čekám na start šampionátu, tak si tam tak jako ráda mačkám ty mezerníky, když je ta možnost. A tady u toho koníka mě strašně mrzí, že žádný takový speciál není. Ale co se týče vlastně toho modelu, tak je za mě fakt jako 100 z 10. Je úžasný. No a protože je zima za dveřmi, tak příští pokračování zaměříme zase na magické zimní koníky. Já se s váma dneska loučím, moc krát děkuji za zhlédnutí. Pokud ještě nemáte odběr a chtěli byste mě podpořit odběrem, tak budu ráda samozřejmě. A my se uvidíme u dalšího videjka. Mějte se krásně, ahoj!